Startem nabízíme aktuální sázkové prognózy a kurzy. Cosmic Magic je favoritkou číslo 1 v poměru 2,15:1. Za ní právě Babylonia 4,5:1. Třetí favoritkou ceny Laty Brandisové, potom Stracenka s jockeyem Tůmou 5:1. Ironika 8,5, Allegoria 10, Swan Princess 25 a outsiderem je Hnědka Šebilá v sedle s jockeyem Novákem 27:1. Ten se zranil minulý týden a jede jí Nikla Sloven. Dostih odstartován před překážkou číslo 1, tedy před živým plotem. Dopředu jde Stracenka s Petrem Tůmou, potom je tam Šebilá v Allegoria a na čtvrtém místě Ironika. Babylonia s Cosmic Magic zůstávají spíš vzadu. Pavel Složil chce vybrat dobrou stopu pro překážku číslo 2, kde Cosmic Magic upadla začátkem září. Teď si dala pozor. Neměla tam před sebou žádného koně, takže správně viděla na překážku, což je klíč k úspěchu, aby úní skok respektoval a dobře na něj viděl. Malá voda. Předu Stracenka. Hodně vysoko vyskočila Allegoria. Tohle zatím uzavírá Swan Princess. No, tam se hodně tlačili mezi sebou. Adam Čměl a Pavel Složil. Při obětí toho točného bodu, ale ten zůstal po jejich pravé ruce, takže všechno mělo být tak, jak určují pravidla. Petr Tůma to vzal na sebe, zaskočil za Jana Faltejska, který není zdravotně úplně fit, ale chce odjet velkou část dnešního programu, ale startu v ceně Laty Brandisové se vzdal, aby byl fit pro ty další dosti a zejména pak pro velkou pardubickou se Sakamirem. Wernerův skok, to je nová překážka, kterou tady registrujeme od letošní sezóny, je takovou náhradou za malý Havlův skok a skáče se i v těch velkých dostizích, jako je cena Labe nebo cena Vltavy. Ani se příliš nemění Stracenka, která tenhle dostih vyhrála v roce 2021 a loni byla druhá, zatím vodí v poměrně svěžném tempu. Cosmic Magic pasivní předposlední, přední Babylonia, favoritky odpočívají, Allegoria druhá, Šebilá v třetí. Na seskoku všechno v pořádku. A ten déšť bohužel zesílil, vypadalo to, že už dnes skoro pršet nebude, že se spíš bude vyjasňovat, ale je vidět ze záběru našich kamer, že teď prší hodně hustě. Už tam ztrácí Swan Princess, evidentně se jí dneska neskáče pohodlně. Stracenka už tady v Pardubicích vyhrála dva dostihy v kariéře. Trénuje jí Stanislav Popelka a nově je v majetku stáje Corinne Česká republika. Letos neměla tak dobrou sezónu jako ty poslední dvě. Nejlépe byla třetí za Janinou a Cosmic Magic. Začátkem srpna od té doby neběhala. Jsme v Oranici a Václav Žižka, hlavní správce dráhy, počítal s tím, že se bude prášit podle té předpovědi, ale déšť teď vydatně pomáhá a myslím, že ani na sedmý dostih na Velkou Pardubickou nebude Oranice suchá a prašná. Klisny nabíhají na příkop s živým plotem. Stracenka, Allegoria, Šebiláv a Ironika, to pořadí je vlastně stejné od začátku dostihu. Babylonia se tam teď tlačí na čtvrtou pozici. Před malými zahrádkami. Klisny překonávají skoky velmi spolehlivě. Překážka číslo 10, která je ale 13. v pořadí kurzu. Anglický skok prošel velkou renovací, je tam odskokové břevno. Příkop byl vyrovnán a ten tým okolo Václava Žižky si s tímhle skokem dal velikou práci. Pro Stracenku bude těžké tenhle dostih vyhrát stylem Star Seal, protože favoritky stále odpočívají, jsou uklizené vzadu, jak se říká, zaparkované a čekáme, kdy vystřelí, zejména Cosmic Magic a třeba i Babylonia. Prodloužený taxis, překážka, která už může být klíčová pro tenhle dostih, je potřeba naběhnout rychle. Babylonia se tam posunula na třetí, čtvrté místo, Cosmic Magic zatím zůstává stále vzadu, Pavel Složilý nemůže protáhnout kupředu, opět Wernerův skok. Thank you.
ale Petr Tůma, který přes jaro a léto působil v německém Hanoveru jako pracovní jezdec a teď se vrátil zpátky do Česka, do Albertovce. Trenérovi Vroblevskému stále tlačí na tempo. Druhá už je tam Babylonia, na třetím místě Allegoria. Závěrečné tři překážky do cíle. Koslik Magic aktuálně čtvrtá, ale složil už se do ní opírá. Swan Princess si vylepšila pozici, je tam vedle Ironiky. Stracenka versus Babylonia, Allegoria za nimi na třetí pozici. Předposlední překážka. Allegoria není pořád bez šance. Drží kontakt, ale Stracence to dneska ubývá fantasticky. Je pravda, že Jakub Kocman je tam připravený z Babylony zautočit, no a pak Cosmic Magic to má poměrně daleko. Vypadá to na souboj Stracenky a Babylony, ale Stracenka má stále navrch. A ukáže se v cílovém prostoru, kdo bude mít lepší koncovku. Stracenka pod Petrem Tůmou stále první. Babylonia se zdá, že se nepřibližuje a nakonec to Stracenka zřejmě zvládne stylem start cíl. Allegoria tam ještě dotírá, že by mohla být druhá. Stracenka vyhraje, to je jasná věc. A na druhém místě bude nakonec těsně Babylonia. Allegoria třetí, Ironika čtvrtá, na pátém místě Cosmic Magic, to je určitě zklamání pro celý tým. Šestá Shebilaf a sedmá Swan Princess. Všechny klisny došly do cíle. Ceny Laty Brandisové a vítězkou je nakonec Stracenka. Ač jsem říkal, že to bude těžké vyhrát stylem start cíl na téhle půdě, tak se klisna prostě nezastavila. Jela jak mašina až do konce, zvládla 4 km a 200 metrů. A pod Petrem Tůmou, který si poprvé vlastně osahal v srpnu, společně byli třetí, prohráli s Cosmic Magic, navázala na triumf z roku 2021. Petr Tůma prvním žokejem dnes u našeho mikrofonu. Ford Medoc 1,77, to je opravdu hodně nízký kurz. Jakmile se v překážkách dostane kurz pod 2:1, tak ten favorit je obrovský. Chytusy 3,25:1, Stormy 7, Sasiro 13, Conspirationist 15 a dva největší outsideri mají kurz schodně 40:1, Impas a The Boss Is Back. 2006. Teď si tam rovná 7 čtyřletých a také jejich jezdce. A nakonec bylo odstartováno. Opozdil se tam The Boss Is Back, ale to byl možná záměr, protože tenhle kůň chodil hodně zepředu, byl chtivý a možná se tým dohodl na tom, že Ondřej Velek ho trošku vezme zpátky. Rychlý náběh, Impas tam má problémy se skákáním úplně vpravo, ten tmavě modrý dres, Conspirationist, Chytusy, Ford Medoc a Impas, to je vedoucí kvartet, který najíždí na malou vodu, pak je tam Sasiro, Stormy a právě The Boss Is Back, takže vepředu francouzský jockey Solignac. A teď pozor, toční bod, teď už si dají jezdci pozor, ano. S přehledem objeli ten keříček a míří na další překážku. Zavedení Conspirationista, pátého ze Zlaté spony tříletých. Běžel tady v Pardubicích 4 krosy, byl jednou třetí, dvakrát čtvrtý. Jednou upadl na Poplerově skoku. Chytus je druhý, Impas třetí, Ford Medoc čtvrtý, Stormy se tam teď v Oranici posouvá. Pod Martinem Liškou, Sasiro a The Boss Is Back na posledních dvou pozicích. Ajajaj, Impas a první pát a hned druhý The Boss Is Back. Ondřej Velek dokonce klouzal po té trávě ještě snad 2 metry za koněm, který padal. Nevím, jak je na tom Adam Čměl, ten na tom není asi dobře podle tohoto obrázku. Ondřej Velek určitě stál na svých, ten vlastně bránil tomu, aby neupadl, aby to ustál, ale Adam Čměl bohužel zůstává na zemi. Ten pád byl trošku nečekaný, překvapil Adama, ale Impas od začátku neskákal dobře. Polobratr Impala, který dnes poběží Velkou Pardubickou. Zůstává pouze 5 čtyřletých v dostihu. Vepředu Conspirationist s Francouzem Solignacem, pak dva modrožlutí, Chytusy a Ford Medoc, dva největší favorité, za nimi Stormy, v tom červeno-šedé Martin Liška a poslední pátý momentálně Sasiro s Kocmanem. Tým doktora Tomáše Brože už u Adama Čměla, který má ve Velké Pardubické také své rito.
Má být v sedle slovenského Royal Gina. A už to vlastně je svým způsobem náhrada za zraněného Jana Odložila. Tak myslím, že teď Adamovi asi není příliš dobře a opotil se i trenér Royal Gina Marian Štangel, ale bohužel tyhle situace se v dostizích stávají a ten rámcový program bohužel občas může nějaký ten pád nabídnout. Chytu si vepředu, za ním Conspirationist, potom Fort Medoc, Stormy a drží se i Sasiro. Oranice je v ideálním stavu. Chytusy běhal dokonce přes zimu v Itálii, v Pize, v prosinci a v lednu, to je poměrně neobvyklé. Jsou koně, kteří jdou touhle cestou a pak většinou, ale v té české sezóně neběhají v Pardubicích, ale Pavel Tůma to s Chytusym takhle naplánoval. Je to kuň, který dokázal vyhrát letos v dubnu v Bratislavě, v květnu v polské Vroclavi. Má na svém kontě také čtvrté místo z klasického dostihu po rovině. Byl čtvrtý ve slovenské velké jarní ceně jako tříletý. Ale tady také jednou upadl v Pardubicích v krosu. Bylo to na konci června pod Janem Faltejskem, který ale dnes v sedle Fort Medoca. Mohl si vybrat. A přeci jenom Fort Medoc je kůň, který nepoznal porážku v kariéře, takže ta volba byla asi jasná. Teď jsou oba dva modrožlutí vepředu. Conspiration za nimi třetí, Stormy čtvrtý, pátý Sasiro, ale ta dvojce už trošku ztrácí. Fort Medoc neskočil dobře. Prodloužený taxis a Conspirationist se tam chvilku dostal pod něj. Teď už musí Faltejsek zatlačit, aby zase vytvořil ten silný tandem vepředu. Oba dva trénují ve dvorcích u Bruntálu pod Pavlem Tůmou. Jak Chytusy, tak Fort Medoc. Teď si myslím, že si Pavel Tůma na tribuně mne ruce. Ale ještě tam bude hrozit Stormy, který má na svém kontě dvě druhá místa a Martin Liška je pověstný. Dobrými finishy, teď to podklouzlo zase Chytusymu. A Stormy to nedá zadarmo, to už je teď jasné. Pod Martinem Liškou tam pospíchá kupředu. A bude nejvážnějším soupeřem té modrožluté dvojce. Předposlední překážka, Chytusy, Stormy a Fort Medoc zase neskočil dobře. Čtvrtý Conspirationist, ten už se do boje o výhru nezapojí. No nevím, jestli Fort Medoc vyhraje po šesté, má to poměrně daleko k té vedoucí dvojici. Tak kdo? Poslední překážka, Chytusy, Stormy skákali téměř hlava. Fort Medoc třetí, teď se rozhodne, kdo bude nejlepší, Chytusy stále první. Fort Medoc taky rozjíždí svůj finish u bariéry a Stormy zvenčí. Ale Chytusy pod Pavlem Složilem teď vyšlápl a vypadá to, že má trošku náskok, ale Fort Medoc finishuje. Chytusy nebo Fort Medoc to bude nakonec, přeci jenom Fort Medoc. No tak opravdu má nějakou šestou rychlost vzadu schovanou, kterou teď dokázal použít a je to vítězství pro favorita dosud neporaženého Fort Medoca. Vítězství, které bylo trošku předpokládané, ale před posledním skokem bych na to nevsázel, protože Chytusy a Stormy už byly. On samozřejmě ví nejlíp, kam až ho tělo pustí. Každopádně pro Faltejska je to, jestli se nepletu, pátá výhra v ceně České asociace Steeplechase. Tohle byla výhra předpokládaná, ale nakonec tvrdě vybojovaná proti Chytusymu a Stormymu. Chytusy už to měl docela blízko, ale Fort Medoc, i když možná na té vnitřní stopě je to rozbitější, měkčí, tak přesto tam zabral. Možná se v posledních sezónách hodně daří na rovině prostřednictvím třeba Klisny Vignety nebo letošního klasického vítěze Jardin Micheletta. French Chardonnay a Ragtime, to jsou nakonec dva největší favorité podle té aktuální sázkové nabídky, takže El Cid spadl až na pozici třetího favorita, ale vidíte, že ty rozdíly jsou tam minimální, což je dáno i tím, že je to vlastně jediný handicapový dostih dnešního pardubického dne. Přeci jenom tady ty
rozdíly ve výsledcích trošku smazává váha. Nejvíce zatíženým koněm je s váhou 70,5 kg právě Rectime. Vlastně French Chardonnay i Elsy taky nesou 70,5. Naopak nejmenší váhu 63 kg tam mají Kifaya, Cape Freedom, Waxerton, Lastien a Renasi. Na druhé stránce už outsideri Kifaya 30 a v kurzech 33 a 35 ku 1 odskočí Waxerton a Cape Freedom. Pohár BICZ Holding je nejméně dotovaným dostihem. A furt rovně, dnešní rovně, neděle, rovně, v klidu. 90 tisíc korun je ve hře a právě o tuhle prémii si to rozdá 10 koní, kteří vyrazili kupředu a chtivý Itzkiny Tieb nabíhá jako první na překážku, vedle něj Elsit, Renasi a také Rectime. To je ta vedoucí čtveřice. Itzkiny Tieb v černobílém. Problémy Jana Macha s Waxertonem, ale nakonec zůstal v sedle. Naopak se na startu opozdil Cape Freedom s Petrem Fonatem, ale to klidně může být záměr. To není úplně neobvyklá věc. Malá voda, všichni skočili hodně daleko. Cape Freedom tam nedopadl úplně přesně, jak by si asi představoval jezdec, ale pokračuje dál. Okolo točného bodu na malé zahrádky. Elsit a Renasi na druhé a třetí pozici. Teď zase je potřeba, aby jezdci pohlídali tenhle toční bod, ale vzhledem k tomu, že Jaroslav Miška je vepředu, to je zkušený pardubický matador. Vidíte, že kůň chodí hodně s hlavou dolů, zejména v těch pasážích, kdy se neskáče. Je to něco podobného, o čem hovořil Marek Stromský v tom profilu medailonku Bělouše Stára. A teď zase zvedne hlavu na překážku a pak zase svěsí dolů. Zatím pasivní French Chardonnay, pětiletý hnědák, také syn slavných rodičů, obou klasických vítězů, vítěze velké jarní Chardonnay Czech a vítěze jarnice Nicklisen French Quebec. French Chardonnay je vítěz tří dostihů v polské Wroclawi z loňského roku. Na suchém příkopu se pořadí příliš nemění, tedy Itzkiny Tieb je tím, který diktuje tempo, je to opravdu motor dostihu. Elsit druhý, Renasi třetí. Na čtvrtém místě Kifaya s Lenkou Neprašovou, potom Lastien. Rectime začal z hurta, ale teď ho složil, uklidil na třetí pozici od konce. Za ním už pouze French, Chardonnay a Cape Freedom. Poplerův skok. Zdá se mi to hodně rychlé na to, že ten dostih měří bezmála 5 kilometrů. Všech 10 koní pokračuje dál. Jdeme na živý plot, který vlastně nám rozděluje tu polovinu dostihu. Všichni skočili bezvadně. Cape Freedom už to tempo nestíhá. Teď se naopak French Chardonnay trochu prokousává kupředu v oranici. 2-3 délky vepředu stále Jaroslav Miška s francouzským polokrevákem Itzkiny Tieb, který tady byl loni čtvrtý v ceně České asociace Steeplechase mezi čtyřletými. V Česku je od loňského května a vyhrál jediný dostih na domácí dráze v kolesách u Kladrub v listopadu loni na konci sezóny. Renasi také účastník českého derby, 13. v roce 2020. To jsou ty zelenobílé pruhy, modré rukávy Marcela Nováka mladšího, ten je druhý, Elsit třetí, Kifaya čtvrtý. Potom Lastien, Waxerton, French Chardonnay, Rectime a na poslední pozici se čtyřkou stále Cape Freedom s Petrem Fonetem. Ještě je tam mezi nimi High in the Sky. Šestiletý hnědák, vítěz letošního pardubického krosu ze srpna. Tady měl Pavel Složil velké potíže. Zdá se mi, že mu možná na chvilku vypadla i noha ze třmenu, ale useděl to. Nicméně propadl se a Jan Mach je na zemi. Ano, teď nám to ukazuje ještě zpětně. Kamera Jan Mach vypadl ze sedla Waxertona. Malý popkovický skok, 14. překážka. Je tam zastavení, High in the Sky nepokračuje. A vypadá to, že ani French Chardonnay nebude pokračovat. A Rectime ten už ztrácí opravdu hodně. No, tak... A Rectime ten už má obrovskou ztrátu a High in the Sky tam ještě je.
A Rektime bude muset likvidovat to manko. Takže první stále Itzkinityjeb, druhý Renasi, třetí Lastien, čtvrtý High in the Sky, potom Kifaya, tím zastaveným koněm byl Cape Freedom, Elsie, ten se propadl a Rektime to dohání sečmu síly, stačí. Na velkých zahrádkách už je blíž té skupině. No a Elsie nakonec poslední s Bonatem Klodikem. Tak v tom průsmyku u Lesíka skončili French Chardonnay a Cape Freedom. Spadnul tam Waxerton s Machem. Pokračuje tedy 7 koní a Elsie bude nejspíš taky zastavený. Renasi na prvním místě. Itzkinityjeb je rovněž zastaven. Kifaya, Elsie taky končí, takže vepředu čtveřice. No tak to nám to hodně zeštíhlilo. Je tam Renasi s Marcelem Novákem mladším a vedle Lastien s Jakubem Kocmanem, potom High in the Sky a Rektime. Předposlední překážka. Šestiletý hnědák Renasi a teď High in the Sky tam proklouzl prostředkem s Danielem Vyhnálkem a vypadá to, že má všechny trumfy v ruce. Renasi, High in the Sky, Rektime a Lastien. To je čtveřice, která skáče poslední překážku. A vypadá to, že High in the Sky půjde kupředu. High in the Sky v sedle s jezdcem Danielem Vyhnálkem míří za vítězstvím. Bojuje tam také Rektime, který by ještě mohl zabrat v tom závěru, ale už to asi nestihne. High in the Sky první, Rektime druhý, Renasi třetí a Lastien čtvrtý. V pátém místě ještě dokončí dostih Kifaya a nikdo jiný se do cíle nedostane. Tak nakonec šestiletý hnědák trenéra Dalibora. Takové je zatím neoficiální pořadí poháru BICZ Holding o 90 000 korun High in the Sky, Rektime a Renasi. Eneas má víc zkušeností, ale Greek Desert šňůru velkých výsledků za sebou je to 50-50, 2,85, oba dva, takže máme dva spolufavority ceny Vltavy. Za nimi potom s velkým odstupem v kurzu necelých 8:1 Kubaly. 8:1 přesně má An Rev Doton, 10:1 Averis, 15 Bofix, 27 Bilbo Daso a 33:1 to je kurz největšího outsidera a tím je šestiletý Kuvol trenéra Pavla Odložila. Vítěz tří dosad. Otočit! Ter! No a dopředu by měl jít podle očekávání. An Rev Doton, tento má rád ze špice pod Jaroslavem Miškou. A možná také Bofix, už jsou tam, Eneas s nimi, takže Eneas, Bofix, Anref Doton a také Averis. Potom Bilbo Daso, Greek Desert, Kuvol a Kubaly, to je naopak defenzivně laděný kůň, který má fantastickou koncovkou, když je zdravý, tak Kubaly pak přilete takovým finishem, že může opravdu zamést úplně všechny, ale musí být správně vedený v dostihu. Beno a Klodik ho dnes jede poprvé. Malá voda. A na Rev Doton a Eneas. Tempo je zase, řekl bych, svižnější. Miška s Kratochvílem, za nimi Ondřej Velek. Sedle Averise, šestiletého hnědáka, který byl v loni třetí v poháru BICZ, tedy v dostihu, který jsme před chvilkou viděli, který vyhrál High in the Sky. Prodloužený Taxis, teď Kubaly se tlačí k podivu brzy dopředu. Možná si na sebe s Francouzem Klodikem zvykají. A Eneas je tím aktivnějším, dokonce o délku vepředu. Před Anref Doton, irská lavice, poměrně rychle najetá. Eneas tam podklouzl, také Averis měl potíže, ale to byla velká divočina v podání dvou koní, Averise a Enease, ale oba to zvládli. Tam to může nahoře trošku klouzat po tom dešti, který tady padal. Malý popkovický skok jako šestá překážka v průsmyku mezi stromy. Eneas tam na té irské získal 2-3 délky k dobru. Greek Desert čtvrtý, pátý vedle Bofixe, Bilbo Daso za nimi, potom Kubaly a pole uzavírá největší outsider Kuvol se Švédem Lovénem.
Francouzský skok, to není vůbec jednoduchá překážka. Vypadá to, že se Josef Váňa s Janem Kratochvílem domluvili na tom, že Eneas utahá tempem své soupeře, zejména pak Grieg Deserta. Martina Ružičková, Eneas je především kůň na trávu. Oranice ho brzdí. Právě proto má 5 vyhraných dostihů v Lysé nad Labem, kde se běhá jenom po trávě. A tady v Doton především sbírá zkušenosti v soubojích se staršími a je to zase kůň do budoucna pro manžele Miškovi a majitele Zbyňka Englice, poté co odešel do důchodu Evžen. Grieg Desert krásně usazený v klidu na 4. místě vedle Bofixe. Pod příkopem. Kovali se propadl na poslední místo, ale to je jeho obvyklá pozice. Teď půjdou koně před hlavní tribunu na drop. Všichni zvládli. Kamenná zeď a 2 vodní příkopy. Velmi aktivně pojatý dostih Janem Kratochvílem. A je otázka, jestli se to vyplatí nebo ne. To bude Kratochvíl vědět za pár minut. Teď Haďák, Bilboda So, tam vystrkuje hlavu na 2. místě. Andrev Doton se propadl na předposlední pozici. Poslední je Bofix, takže se to tam vzadu trošku promíchalo. Tady ten oblouk se opisuje širší, než jsme byli zvyklí, protože to koním hodně klouzalo a není dobré ty zatáčky řezat ostře. Grieg Desert už druhý před velkou vodou. Už tam šlape na paty Eneasovi. Prodloužený Taxis, pak Wernerův skok a 3 překážky na trávě. Kolem točného bodu Eneas zatím stále vyšlapuje velmi dobře, ale Grieg Desert je blízko. Teď skočil krásně, ale podklouzlo mu to. Jak to dopadlo, nevidíme. Ustál to, ale podjeli mu nohy. Kůň se trošku lekne, přestane si věřit, ale Faltej si ho tam zase vrací zpátky. Teď Wernerův skok. Pozor, tak tam šli Eneas a Averis šli jinou překážku. Máme tady další chybu 2 jezdců. Jana Kratochvíla a Ondřeje Velka popletli kurz ceny Vltavy. A jsou ze hry venku a vepředu je najednou Andrej Doton s Jaroslavem Miškou. Druhý je tam Bilboda So a třetí Kuval. Kuval je už hodně vzadu. No to je škoda pro Enease, měl to výborně rozjeté. Poslední steeplechase skok, Miška popízí 5letého Andrej Doton. Grieg Desert zase ztratil nohy. Bilboda So a Kuval bojují o 2., 3. místo, ale prchá jim Andrev Doton, 5letý hnědák trenérky Štěpánky Miškové v sedle s jejím manželem Jaroslavem. Poslední překážka pro tohoto hnědáka Andrev Doton. Zřejmě míří za prvním místem. Bilboda So se tam vyloupl na 2. pozici. U bariéry Bofix, Grieg Desert už koncovkou nepřijde. A je to jasné, 5letý Andrev Doton s jockeyem Miškou vítězí v ceně Vltavy naprosto suverénně. Na 2. místě Bilboda So, 3. Bofix, 4. Grieg Desert a 5. Kuval. Do cíle ještě dojde velmi pomalu Kubaly. No tak zase dostih s příběhem, který okořenilo popletení kurzu 2 jezdců Ondřeje Velka a Jana Kratochvíla. Těsně před koncem, kdy najeli jinou překážku, než měli. Tady jsou oba, kteří se pak chytali za hlavu. Velkovi se to dneska, jejich souboj asi dopadl, ale to Jaroslava Mišku samozřejmě zajímat nemusí, protože on je vítěz v ceně Vltavy, se raduje z triumfu. Stejně jako jeho manželka Štěpánka, která tohoto koně trénuje. Jaroslav Miška naposledy cenu Vltavy vyhrál před
čtyřmi roky, s Evženem, také před šesti, s Miraxem a v minulých letech také s Ronínem nebo s Harrisonem, ale to už má být dán pokyn směrem k místu startu, aby cena Labe, cena Lesů České republiky mohla začít. Ten čas se právě naplňuje, proto máme pro vás tabulku sázkových kurzů a tím si můžeme vlastně rozdělit to startovní pole na favority a outsidery. Určitě jasným favoritem Sexy Lord v poměru 2,5:1. Za ním potom dva ve shodném kurzu, Charlie Jape a Corfu 5,75 a ještě docela šancový Giorgione 6:1. Pak už jsou ty kurzy vyšší, Jara 12, Gozzalino 15 a String také 15. 20:1 Dimon Rockle a 30:1 Derby Plus. Absolut nakonec po druhém boji vyhrál. Byla to ozdoba celé neděle. Otočte se, start! A teď má Miška další velkou šanci po osmé vyhrát cenu Labe v sedle Sexy Lorda, ze kterým začíná jak jinak než aktivně. Jdou na první překážku z čela. Charlie Jape je tam druhý, potom Giorgione a také Corfu. Pátý Derby Plus, teď Jara s Niklasem Lovénem přilétla s číslem 6 kupředu a žene se na živý plot s příkopem, kde měl mírnou nejistotu Gozzalino, ale Jakub Kocman v jeho sedle tu situaci zvládnul. Poslední Dimon Rockle s Marcelem Novákem. Víte, že Novák se s ním trochu pere a snaží se ho brzdit. Dimon Rockle je taky chtivý kůň, ale samozřejmě na 5 kilometrů by to bylo bláznivé jít s outsiderem hned na špici. Gozzalino nejistý i na malé vodě, ztratil tam lehce kontakt s celým polem. No a teď přijde prodloužený Taxis. Překážka 10C, která dělá občas problémy, když jsou kůně unavení. Teď by to tak nemělo být. Jara se propracovala kupředu. 11-letá hnědka, která loni v ceně Labe upadla na irské lavici. Ona neběhala vůbec v sezónách 2020-2021. Ale letos už si dokázala jednou vyhrát před měsícem s Pavlem Složilem. Silor se znovu vrátil na špici. Gozzalino zapojil do toho pelotonu. Jara je teď druhá, Charlie Jape třetí, Giorgione čtvrtý, pátý Corfu, Bělouš Derby Plus, String, Gozzalino a Dimon Rockle. V září takhle nějaká půda nebyla. Tam to Sexy Lord ze špice zvládnul. Nejměkčeji bylo určitě na třetí kvalifikaci začátkem srpna. To vlastně lilo celý den a ta půda byla opravdu rozbahněná, ale to se Sexy Lord žádného dostihu nezúčastnil, takže to ně možná nemáme načtené to, jak se mu daří na měkčím podkladu, i když dneska to není super měkké, to ne, ale tím, jak ráno a dopoledne pršelo, tak samozřejmě String na pokledáku s problémy, že je velká. Tak těžko soudit. A teď pozor, jirská lavice v obráceném gardu. Tady měla Jara loni problémy. Zase rychle tempo, Sexy Lord krásně přeletěl. A všichni za ním zbrzdili se pouze Gozzalino a Dimon Rockle, ale i oni tuhle atypickou překážku, ten vál překonali. A jede se dál na živý plot, což je v pořadí 10. skok kurzu. Za Sexy Lordem Jara, Giorgione a Charlie Jape, potom Corfu na kamenné zdi, Derby Plus, String, Dimon Rockle a Gozzalino. Dvě vodní překážky, nejdřív Haďák. Vysoký skok dal Sexy Lord, trošku nakřivo, no tak tady Marcel Novák si hodně zaposiluje sedle posledního Dimon Rockle, to je ten bílý dres s modro-bílými kostičkami na rukávech. Často si stoupá ve třmenech a brzdí koně a stále ho drží posledního. Velká voda. Jara tam proklouzla zase zpátky na to druhé místo. A půjdeme na malý Taxis. Tempo se zrychluje, jako by si Miška trošku hrál se svými soupeři. Dříve trenérka Ružičková angažovala a dosedla Sexy Lorda Poláka Palčínského. Pochvalovala si ho, ale pak přišly nezdary v dostihu a nakonec se s ním rozešla a našla
skvělého náhradníka. V podobě Jaroslava Mišky. To je přesně žokej pro tohoto koně, ale Jara ho tam hecuje docela výrazně se Švédem Lovénem na suchém příkopu. Koně, kteří chodí ze špice, nemají úplně rádi, když je někdo otravuje, když někdo k ním přiběhne a jde vedle nich. Rádi si drží tu vedoucí pozici sami. Korfu teď třetí, Giorgione čtvrtý. Má Charlie Jay, ten má dobrou koncovku. Nimon Rockle ztrácí. Na konci toho hlavního balíku ještě String, Gozzalino a Derby Plis. Živý plot u hangáru a pak velký anglický skok. Tam se láme i velká pardubická. Jara stále na blízku Sexy Lordovi. Teď je potřeba naběhnout větší rychlostí, protože ta překážka jde nahoru. A to Jaroslav Miška dobře ví. Ajajaj, Korfu a Jan Faltejsek v záklonu a padá na zem. Jan Faltejsek se neudržel v sedle Korfu. Giorgione se vyhýbal. Jan Kratochvíl velmi férově zbrzdil Giorgioneho tak, aby kuň nešlápl na Faltejska. Ale sám tím ztratil. Sexy Lord a Jara stále na prvních dvou místech. Na třetí se tam dostal Charlie Jape a na čtvrté pozici je tam Gozzalino. Už zase Giorgione. Teď ho může zase Jan Kratochvíl začít vyjíždět, ale samozřejmě ta ztráta tam je patrná. Faltejsek v komunikaci s hlavním lékařem, doktorem Brožem. Ale byl to očekávaný pád. Faltejsek už tušil, že půjde na zem, takže se připravil. Giorgione už vyplácený Janem Kratochvílem. Nevypadá to, že by svěřenec trenéra Váni útočil na vítězství. Naopak Sexy Lord si pořád jede to svoje. Za ním Jara a Charlie Jape. Derby Plis bude zastaven, to je ten bělouš, který jde vedle. String je tam ještě čtvrtý, pátý Gozzalino. Miška se ohlíží, zdá se, že má plné ruce, i když Jara ho tam zlobí. S Niklasem Lovénem docela výrazně. Charlie Jape třetí, String čtvrtý, poslední překážka. Tak co, míří Miška za osmým vítězstvím v ceně Labe? Vypadá to tak. Krásně Sexy Lord skočil poslední překážku a teď si to žokej užívá, protože ví, že prchá všem ostatním. Tohle je určitě kůň do příštího ročníku Velké Pardubické. Sexy Lord vítězí v ceně Labe s naprostou dominancí. Jaroslav Miška dnes slaví druhou výhru a je to výhra zasloužená. Charlie Jape druhý, Jara třetí, String čtvrtý, Gozzalino pátý. A dva koně budou zastaveni a bude muset hledat jiného jezdce. Ale to je ještě všechno daleko, to je za rok. Jestli bude Sexy Lord zdravý, jestli budou mít Miškovi koně ve Velké Pardubické, to je dvojce otázek, na které teď neznáme odpověď. Víme naprosto jistě, že tenhle kůň vyhrál cenu Labe. Ano, jdeme na start, ještě proletneme sázkové kurzy, jestli to stihneme, jestli Cardegard je opravdu prvním favoritem, je to tak. 2,5:1, 4:1 mají Lionel a Mr. Zuru, tedy v pozici druhých spolufavoritů, 10:1 Medicine Man, 12 Upcard DT, 16 Ladin a 20:1 Jonker de Belair a Piton de Neige. Jediný dostih, který dnes nestartuje před překážkou číslo 1, ale před 32, to znamená někde uprostřed závodiště, ale na té druhé straně, na Staré Kolínské, kousek od ní, tam vidíte jezdit auta. No a to je problém. Zase Medicine Man, zase Poplerův Memorial a nehne se. No, nakonec stuha, ale přeci jen odskočil do dostihu. Piton de Neige nejrychlejší na začátku. Už tam letí také Lionel a společně s ním Upcard DT. V rychlém tempu zvládli koně první překážku a už nabíhají na Bullfinch. Ono to bude celé velmi rychlé. Piton de Neige s Janem Kratochvílem upadl tady v září na irské lavici. Hodně střídá distance i závodiště, ale je to velmi šikovný kůň. Lionel druhý. Upcard DT třetí, tohle je ta skupinka
řekl bych, opozdilců, kteří nemají tak rychlé začátky, ale o to rychlejší finish, jako právě Kardegaard nebo Mr. Zuru. Na poslední pozici teď momentálně Jonker Debeler se Solignacem. Ten ve Francii běhal spíš delší dostihy, nad 4 kilometry. Teď jdou koně na živý plot. A po něm je čeká Poplerův skok. A už tam máme pryč Lidoveka Solignaca. Zdá se mi, že Jonker Debeler tam ztratil v té zatáčce jezdce. No, ono to nebylo úplně vidět, ale jednička cválá bez jockeye, takže Jonker Debeler je ze hry venku při své pardubické premiéře a uhání směrem za celým polem. Drop, výborně přeskočili všichni. Pokračujeme tedy už jenom v sedmi. Stále Piton Donéš, Lionel, Ladin a Abgar do té na kamenné zdi. Tady se nechybuje, teď dva vodní příkopy, Hadí a Velký vodní. Je dobře vidět, jak koně hledají tu cestičku, aby správně viděli na překážku, lépe řečeno pomáhají jim v tom hodně žokejové. Ta viditelnost je nesmírně důležitá u těch otevřených příkopů. Lionel se tam propracoval vedle Piton Donéš. Velká voda, Abgar do té tam ztratil zadní nohy a ztratil i kontakt a vepředu je momentálně James Best, britský jockey, který dnes jede svůj první dostih a možná se nechtěl ocitnout takhle brzy vepředu, protože v těch krosových dostizích v neznámém prostředí můžete snadno udělat chybu, udělají i čeští žokejové a proč by to nemohl udělat i Brit? Teď jde o to vybrat tu správnou překážku, měla by to být znovu 44, tedy Wernerův skok. Ale všechno v pořádku, Lionel, Mr. Zuru, Piton Donéš a Ladin, Kardegaard zatím čeká v závětří. Jdeme na trávu na poslední tři překážky a vepředu je stále loňský vítěz dostihu Lionel s Jamesem Bestem. Na druhé pozici Mr. Zuru s Jakubem Kocmanem, kůň, který má výbornou koncovku. Medicine Man, Kardegaard, ten určitě taky přijde finišem, Piton Donéš už odpadá. Lionela trénuje Stanislav Popelka, chystal ho právě na tenhle dostih. Kůň neběhal od jara, ale dnes je plný energie. Poměrně vysoký skok dal Mr. Zuru, ale nemůže se přiblížit vedoucímu Lionelovi. Ten stále prchá a už je tam také Kardegaard s Valtejskem. A Lionel to nebude mít ještě jednoduché. Mr. Zuru a Kardegaard půjdou nejspíš po něm. Poslední překážka. Lionel, Kardegaard a Mr. Zuru. Finish memoriálu kapitána Poplera. Lionel stále první a Kardegaard nastupuje a vypadá to, že se jde pro vítězství. Kardegaard tenhle dostih vyhraje. Lionel bojuje o druhé peníze s mistrem Zuru. Vítěz je jasný. Kardegaard s Janem Faltejskem první. Mistr Zuru nakonec druhý. Lionel třetí. Medicine Man čtvrtý. Ladin pátý. Piton Donéš šestý. A Gard T sedmý. Tak nakonec Kardegaard byl schovaný dlouho v dostihu, možná ten průběh nebyl úplně podle představ, ale je to opravdu skvělý krosař pro ty krátké dostihy. Dokáže udržet kontakt a pak ještě v závěru zrychlit a na to už nedokázal Lionel reagovat. Takže druhá výhra pro Jana Faltejska dnes odpoledne, po té, co v ceně České asociace Steeplechase pod... Prostě dělat pasažéra tak trošku. A u toho vymyslet nějaký parkour, no, aby to mělo trošku hlavu a patu. Ale jak říkám... Motor tohoto dostihu, a kdo ten motor bude? Myslím si, že určitě ne Sakamiro, který je největším favoritem v poměru 3,85:1. Za ním Argano a Talent, 7,5. 10 mají Logi & Whistle, Mr. Spex a Godfrey. Player 16. 16 má i Star, 18 Santa Clara, 27 Stuk a Zataro, 38:1. Lombardini, Royal Gino a Imphal, 55 Kaiserwalzer, 88 Dilcar de Sivola, 101 Jet Fighter a 125:1 další Ir Alfa Male.
on, což je takový předchůdce tohoto dostihu. Furt rovně, krokem rovně, otočte se, start! A bylo odstartováno na první dobrou. Player je tam mezi prvními také Stuka, Logie & Whistle i Jet Fighter. Živý plot číslo 1, 31 překážek, teď už jenom 30. Marek Stromský tam trošku vzadu pozdržel Stára. Podle té předem domluvené taktiky, živý plot s příkopem. Zaváhal tam lehce Royal Gino, zdálo se mi, že ten jeho dopad nebyl čistý, ale Adam Čmiel to zvládnul v jeho sedle. Malá voda, Stuk je první. Kaiservalzer zepředu, jak jinak, s Jaroslavem Miškou, player, Logie & Whistle, také Mr. Spex, co aktivní v úvodu. A pak vzadu se zatím toulají Star, Lombardini a Argano. Velký taxis. Překážka, která vždycky vzbudí velký respekt. Jen jednou za rok si mohou koně vychutnat tohle loňský vítěz Mr. Spex s amatérem Malincem. Ale před ním mu tam udělal kličku Stuk a on na to doplatil a nejen on. Také tam spadl Zataro a myslím, že i Kaiservalzer. No, tak teď Stuk s Benoitem Klodikem tam nadělal paseku obrovskou. Kaiservalzer zůstal v sedle, tak to nebyl Kaiservalzer, jiný tmavý dres, ale budeme si postupně rozmotávat tu tajinku taxisu. Jediné, co je jasné, že tam Stuk zbrzdil celý ten balík a v dostihu zbývá opravdu polovina účastníků. Logie & Whistle je tam Imphal, je tam Kaiservalzer, je tam Jet Fighter, Sakamiro, je tam i Talent, Santa Clara, Lombardini, Star. A tady se šestkou Dilcarder Sivola a myslím, že tam není Argano. Není tam Alfa Mail, není tam určitě Stuk a určitě ne Mr. Spex, který vlastně jel za Klodikem. Tady je Adam Čmiel, ten upadl z Royal Gina a leží tam i Martin Liška. Teď volní kodě do toho, tak taxis letos pořádně zacvičil velkou pardubickou. Hodně. A kdo vlastně byl v té stopě za Stukem, tak ten to odskákal. Pak už to šlo řadou jako domeček z karet. A to je právě to štěstí, o kterém jezdci, trenéři, majitelé hovoří před každým ročníkem. Potřebujete mít štěstí, potřebujete být na správném místě. A to byli ti, kteří teď pokračují v dostihu, ale ještě pozor na ty volné koně, kteří to tam mohou zabrzdit. Logie & Whistle, Kaiservalzer, Sakamiro, zkušení jezdci. Faltejsek, Miška. A teď znovu překřížení dráhy. A to je další kolizní situace. 5, 7, 10 koní pokračuje, zdá se mi. 10 koní z 18. Tady je Logie & Whistle a Kaiservalzer. Za nimi Sakamiro, Imphal. Je tam také Jet Fighter. Jeden ze dvou Irů. Talent, Santa Clara, Lombardini, Dilcarder Sivola a poslední Star. Jsme na náměstí, točný bod a Ondřej Velkovi se tam zase plete volný kůň, teď málem odváží pryč Jaroslava Mišku, to je peklo, co se děje, ale Miška si s tím poradil, samozřejmě musel obsat ten velký oblouk, protože ten volný kůň ho vyvezl jinam. Prodloužený taxis. Není tam ani player s Marcelem Novákem, kromě Argána. Není tam ani Godfrey s Danielem Vyhnálkem. A pozor, zdálo se mi, že Imphal neskočil čistě a je to tak. Byl to Imphal a Lidovik Soliňák. Imphal končí a teď už je to opravdu polovina. 9 koní z 18 pokračuje ve Velké Pardubické a to máme za sebou jenom 13 překážek. Soliňák po druhé v krátké době na zemi. Děkuje zdravotnici za její oporu po tom pádu, ale je v pořádku. Živém plotu to stále tahá Logie & Whistle s Ondřejem Velkem. Možná nechtěli, možná byli domluveni s Josefem Váňou, že bude lepší, když bude Logie & Whistle déle schovaný, jenže když se ten dostih vyvine tak, jak se vyvinul teď, tak to prostě nejde jinak. Kaiservalzer druhý, favorit Sakamiro, má skvělý průběh, je tam na třetí pozici, za ním je tam Talent, potom Santa Clara, Dilcarder Sivola, Lombardini, Jet Fighter,
a Star tradičně pozadu, ale to ještě nemusí znamenat konec naději. Star má úžasnou koncovku. Drop! Přímo před tribunami Logie & Whistle a Kaiser Walzer. Ten volný kůl se 16, to je právě Imphal, který ještě pokračuje společně s ostatními na kamenné zdi. Už je Kaiser Walzer první. Takže Jaroslav Miška dostává svému jménu a jede to velmi aktivně. Ale nemusí být ke škodě věci, rychle skočil Haďák a teď mám pocit, že dokonce má touhu nějakým způsobem prchnout svým soupeřům, že se mu to možná zdá pomalé. Sakamiro s Faltejskem se tam hlídají, také talent se Složilem, Santa Clara s Kratochvílem, Star ze Stromský, velká voda. No, je taky proskočil Kaiser Walzer, Dilkarl Sivu a tam nechal zadní nohy. Jet Fighter už toho začíná mít dost a jeho francouzský, jeho irský jockey O'Keefe ho hodně pomízí. A podívejte se na ten nástup Kaiser Walzera tady na malém taxisu. Chce to roztrhat Jaroslav Miška, chce překvapit soupeře. Ten jeho kurz, sázkový kurz byl velmi vysoký. Patřil spíš do skupiny outsiderů, ale teď nastupuje, což se může hodit Logie & Whistlovi. Má se na chvilku za koho schovat. Na velkých zahrádkách všechno v pořádku. Sakamiro třetí, talent čtvrtý, Santa Clara pátá. Star přeskočil vysoko ten suchý příkop, trošku mu to bere síly, které mu mohou v závěru chybět. Blíží se finální fáze letošního ročníku Velké Pardubické. Po steeplechase skoku to bude živý plot u hangáru a pak velký anglický skok, kde se občas láme chléb do stihu. Jet Fighter, jediný z Irů, ještě v dostihu, ale už zaostává. Už nepromluví do toho konečného výsledku s největší pravděpodobností. Zatáčka na levou ruku, živý plot u hangáru, Kaiser Walzer asi o dvě délky před Logie & Whistlem. Sakamiro třetí, talent čtvrtý, Santa Clara pátá. Teď se to na chvilku sklidnilo. Náběh na velký Angličák musí být rychlý, to je těžká překážka. Ale zvládají všichni, Santa Clara tam trošku klopítla Kratochvílovi a ztratila kontakt. Suchý příkop. A velký Havlův skok, Kaiser Walzer, Logie & Whistle, talent Sakamiro Lombardini. Je tam Star s Markem Stromským, není daleko. Už s mimořádným finishem. Tak co Havlův skok? Miška už musel pobízet, Sakamiro si tam trošku klinknul hlavou a na zemi je Jan Kratochvíl. Santa Clara se možná dostane do cíle, ale bez svého jezdce. Právě první slovenský Kaiser Walzer, druhý talent, třetí Sakamiro u bariéry Logie & Whistle. Zvenčí už se tam chystá k nástupu Star s Markem Stromským. Čeká nás zřejmě velký souboj téhle pětice, kterou tam ještě uzavírá Logie & Whistle, ale tomu docházejí síly, tam ještě Lombardini. Podívejte se, jak blízko je Star se Stromským. Kaiser Walzer, Star, talent a Sakamiro. Tahle čtyřka si to rozdá o vítězství. Nic není rozhodnuto, ale Star s Markem Stromským jde na první místo. To by byl příběh pro Marka Stromského jako hrom. Závěrečná překážka, jockeyové hledají prostor. Sakamiro tam podběhl vnitřní stopou a jde kupředu. Sakamiro, Star a talent, tak to je souboj téhle trojce. Vypadá to, že Sakamiro to má nejlépe rozehrané a že Marek Stromský bojuje jen o druhé místo. Sakamiro s Janem Faltejskem vyhraje Velkou Pardubickou. Sakamiro je vítěz, talent je druhý. Třetí je Star, čtvrtý Lombardini, pátý Kaiser Walzer, šestý Logie & Whistle a sedmý Dilkarl Sivola. No tak žádné velké překvapení se nekoná. Vyhrál ten, který podle papíru vyhrát měl.
Druhý skončil ten, který většinou končí, první nebo druhý, tedy talent, a třetí byl Marek Stromský se Stárem. Tohle jsou ti, kteří přicestovali z Beňova, vesničky u Přerova, která má necelých 700 obyvatel, a fandili malé rodinné stáji rodiny Petříků. Svěřenec Evy Petříkové, Sakamiro, vítězí a Jan Faltejsek se zase přibližuje Josefu Váňovi, vítězí po šesté ve Velké Pardubické a už jsou to jenom dvě čárky. Gratuluje i Jaroslav Miška. Sakamiro je odchovanec Napajedelského hřebčína. Kůň českého původu. Velkou zásluhu na jeho přípravě má Radim Petřík, bývalý překážkový jezdec, který momentálně už pracuje ve slévárně. Trenérka Eva Petříková zase působí jako učitelka na střední. Sakamirova trenérka Eva Petříková. Majitele vítězného koně pohár Slavia předá generální ředitel Slavia pojišťovny pan Karel Weiser. Pan Karel Weiser předá i pohár Slavia trenérovi vítězného koně, který převezme Radim Petřík. A třetí pohár, který předá generální ředitel Slavia pojišťovny pan Karel Weiser, je pro vítězného žokeje Jana Faltejska. Gratuluju. Flop pro vítězného koně předá ředitel dostivého spolku pan Jaroslav Miller. Ještě šerpa pro vítězného koně. Vypadá to, že Sakamiro už má dost cen. Děkujeme panu řediteli. Dámy a pánové, na počest vítěze z té 33. Velké Pardubické se Slavia pojišťovnou zazní státní hymna České republiky v podání zástupců základní umělecké školy v Pardubicích.
potlesk patří desetiletému hnědému Valachovi Sakamirovi, jezdeckému oddílu Beňov, trenérce Petříkové, jejímu manželovi Radimovi Petříkovi a žokeji Janu Faltejskovi.